Ve věku 76 let zemřel v sobotu divadelní a filmový herec Karel Heřmánek. Na Facebooku divadla Bez zábradlí, které spolu se svou manželkou založil, to oznámila jeho rodina. Karel Heřmánek stvárnil řadu výrazných rolí. Diváci si ho pamatují například jako Fešáka Huberta, Lucifera z pohádky Z čerty nejsou žerty nebo tatínka Popra ze snímku Smrt krásných srnců. Karel Heřmánek přišel na svět 2 roky po válce a po školních letech zamířil rovnou na vysněnou školu, na Brněnskou jamu. Chtěl se stát hercem, miloval divadlo a zasvětil mu celý svůj život. Krásné sváteční dopoledne vám. Prošel jevištěm slavného divadla Na provázku a společně s Jiřím Bartoškou a Pavlem Zedničkem zavítal na pár let i do činoherního studia v Ústí nad Labem. Jeho dlouholetým domácím souborem se stali kolegové v divadle Na zábradlí. Stejně jako Karel Heřmánek miloval divadlo, jeho hlas a vzezření drsného chlapa milovala kamera. Od konce 70. let šel z filmu do filmu. Natočil třeba Na pytlácké stezce nebo slavný snímek Smrt stopařek. A kde byl ten auták 23. a 24. září? Moment, to se musím podívat. No, to nemusíte hledat, to je sobota, neděle. V 80. letech slavil obrovské úspěchy v představení Bratři Karamazovi nebo v komediích Krakonoš a Lyžníci či Anděl s ďáblem v těle. Porušila jste vyhlášku 312 magistrátu hlavního města Prahy. Největší vavříny sklidil ale za Lucifera v pohádce Z čerty nejsou žerty. Osmý řádek vlevo dole. Já vidím. Osmý řádek vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. Ano, to je tady. Fešáku, ty půjdeš s náma. A za Fešáka Huberta. Mám rejstřík čistej jako padlej sníh. Když teda ode mě něco chcete, tak dicinky vy. A dicinky, pane. Za roli ve filmu Dobré světlo získal cenu na portugalském filmovém festivalu a exceloval i ve snímku Smrt krásných srdců. Žádný mužství nemám, sám bych nějaký potřeboval. Jsem prašivej žid a potřebuju pro svý báječný kluchy maso. A ty mi ho musíš opatřit, slyšíš? Počkej. Karel Heřmánek se naplno věnoval filmu a zahrál si například v Oscarovém Kolovi nebo v Příbězích obyčejného šílenství. To bylo lepší. V 90. letech se rozpadla scéna divadla Na zábradlí a Karel Heřmánek založil nové divadlo Bez zábradlí, které roky řídil. Jeho hlas ho předurčil k dabingu a právě tam potkal i svou manželku, bývalou televizní hlasatelku Hanu Heřmánkovou, která vždy stála po manželově boku a pomáhala mu s vedením divadla do chvíle, než řemeslo předal synům. Dá se oddělit těch 30 pracovních let od těch 30 soukromých, nebo to prostě nejde, je to tak propojený? Je to propojený, je to prorostlý, je to samozřejmě jako jedno bez oddělit druhého, to nejde. Jeho celoživotní oporou byla rodina. Karel Heřmánek vychoval 5 dětí. Z prvního manželství 2 dcery a 3 syny měl s Hankou Heřmánkovou. V květnu 2024 Karla Heřmánka potrápil zánět trojkladého nervu, kdy mu ochrnula půlka tváře a nemohl už hrát své milované divadlo. Právě na Karla Heřmánka teď budeme vzpomínat. Hostem u nás ve studiu herec Pavel Nový. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste spolu hráli právě... Rovnou vám řeknu, pro mě to, zaskočilo až dneska. A musím říct, že mi to docela přišlo líto. Protože Karel byl takovej, zaprvé, charismatický herec, vynikající herec. Hráli jsme spolu vlastně snad jenom ve filmu Fešák Hubert. V nějakým 83. roce, možný to je, ale oni měli vynikající, nejenom, že byl z Brna, vyštudoval, že byl na provázku, že byl pak v Ústí nad Labem, kde měli s Barťákem úžasný představení, Sluha a jeho pán. Legendární představení. Který si pak přenesli ještě ke Karlovi do divadla, takže to bylo opravdu, a tam to mělo zase jiný valéry, protože byli starší. Od toho mladýho, to tam byli rošťáci takový, a tady to najednou dostalo hloubku, to představení. Je to geniální představení. Náročné i fyzicky. To každopádně. Vy jste spolu hráli právě ve Fešákovi Hubertovi, což je mimochodem můj oblíbený film. To je, tam takový, jste zřejmě... to je tak slavný film, že o něm mluví lidi i na ulici. To se stává o málo filmech. Mám ho moc rád. Jaký byl Karel Heřmánek jako člověk, jako kolega, jako parťák? No, u mě měl vždycky velikánský obdiv. Záviděl jsem mu ten hlas.
A záviděl jsem mu tu zkušenost, že prošel provázkem a že měli v tom Ústí nad Labem velikánskou svobodu hereckou. Že teda opravdu, no a konec konců pak měl svoje divadlo a to je ta největší svoboda. Karel Heřmánek byl fešák Hubert, ale hrál v celé řadě filmů. Čerty hrál výborně. Díky to mě tomu, zajímá, kde vás zaujal. Hrál Lucifera ve filmu Z čerty nejsou žerty. Ovlivnil vás nějak třeba svým přístupem k herecké profesi? To nevím, jestli mě ovlivnil. Já jsem poměrně neovlivnitelný. Mě ovlivnil jenom Šmíd, ale Karla já jsem obdivoval vždycky, že byl vlastně v každém bijáku byl jiný. Když si vezmete takový to, jak šli někde pěšky, co to bylo, jak se to jmenovalo? Kampánové, kam jdete? Kampánové, kam jdete? Tam byl úplně jiný než v čemkoliv jiným. Fešák Hubert byl samozřejmě, to bylo taková, jakože tam jsme byli všichni na svý parketě, jo, tam jsme si to užili, včetně Čmani a já nevím, kdo tam všechno hrál, Srstka, to jsme si hodně užili se Srstkou, ale on byl fakt, dokázal být po každý jiný. Hlas, už jste zmínil. No jo. Měl skvělý hlas, Karel Heřmánek, uplatnil se i v dabingu, mimo jiné vzpomenu Doyla ze seriálu Profesionálové Body a Doyle, tak Karel Heřmánek je Doyle. Tak když to jste mu možná trochu záviděl? To jsem mu moc záviděl. Ne ten dubbing, to je taková hrozná dřina, ale to mi nikdy nešlo. Ale ten hlas byl teda opravdu fantastický. My na Karla Heřmánka budeme v našem vysílání tady na CNN Prima News vzpomínat i dál. Kdy bude zpouštět nějaký jeho film? To vám nejsem v tuhle chvíli schopen říct, ale jistě to přijde. A navíc dnes v době digitalizace si film s Karlem Heřmánkem může pustit asi kdokoliv, kdykoliv. Ale ono, bez ohledu na televizní kanál. Velikánský televizi, to je to vlastně něco jiného, než co máte na telefonu. Je to tak. Herec Pavel Nový. Teď byl hostem našeho vysílání. Díky za to. Jo, to už je minulost. Dobře. Ano. Tak se mějte hezky. Kde jste? Páček Sklizáček.